Já vás tady zdravím a vítám vás u dnešní večerní jógy. Uvolníme tělo i mysl a připravíme se na klidný a hluboký spánek. Pojďte si lehnout na podložku, nechte si pokrčená kolena, nechte chodidla rozšířit na šířku podložky. Možná ruce položte na břicho nebo položte volně podél těla dlaně vzhůru. Zavřete si oči a dovolte tělu, aby se uvolnilo do podložky. Nadechněte se pomalu nosem a s výdechem pusťte všechno napětí, které v sobě ještě nesete. Vnímejte, jak s každým výdechem je vaše tělo klidnější a těžší. Zaměřte svou pozornost na dech. Nemusíte jej měnit, jen ho pozorujte. Uvědomte si, jak vzduch chladí při nádechu a jak je výdech teplejší. Nechte mysl, ať se na okamžik vrátí k uplynulému dni. Jen se v klidu podívejte na to, co se dnes odehrálo. Bez hodnocení, bez posuzování. To bylo příjemné, co možná náročné. Všechno přijměte tak, jak to bylo. Teď si představte, že s každým výdechem všechen ten den jemně pouštíte. Jakoby odplouval pryč spolu s vaším dechem. Nic už nemusíte držet. Den může zůstat za vámi. Každým dalším výdechem dovolte, aby se celé vaše tělo nořilo do hlubokého klidu. Hlava, ramena, paže, hrudník, břicho, nohy až po chodidla. Uvědomte si, že jste v bezpečí. Večer je čas odpočinku a v duchu si můžete říct: den je za mnou, jsem v klidu. Dovoluji svému tělu a mysli odpočívat. Pomalinku roztáhněte paže od sebe, rozpažte a nechte s výdechem kolena spadnout na levou stranu. Možná pohled za pravou paží, klidně si ještě nechte zavřené oči nebo už pomalinku pootevřte. Nádechem nahoru a s výdechem nechte kolena spadnout na druhou stranu. Hlavu otočte na opačnou stranu, než jsou kolena. Nádech, výdech. Nádechem nahoru, paže podél těla. Přitáhněte si paty co nejvíc k jíždi, tak abyste si chytli za paty. Chodidla na šířku pánve a s dalším nádechem pozice polovičního mostu. S nádechem zvedejte jíždě vzhůru. Možná malinko přitáhněte kolena k sobě a stehna. Můžete i proplíst prsty pod zády, možná lopatky vsunout dovnitř. Zapomeňte dýchat, nádech, výdech. Pomalinku rozpleťte a s výdechem posuňte jíždě dolů, až celá záda dolehnou do podložky. Přitáhněte kolena k hrudníku. Pomalinku se zhoupněte ze strany na stranu. Výborně. Malinko posuňte chodidla zpátky do podložky a s nádechem zvedněte pravou nohu vzhůru. Chytněte se za stehno nebo pod koleno, za lítkou. Kdekoliv dosáhnete, přitáhněte mírně nohu k sobě. Můžete nechat mírně pokrčenou v koleni nebo zkuste protáhnout. Zaflexujte chodidlo. A pomalinku s výdechem pravý kotník na levé stehno. A přitáhněte levou nohu k sobě, k hrudníku. Opět můžete chytnout za stehno nebo za holeň. A oddalujte pravou nohu od sebe. Pozorujte tok dechu. Pomalinku s výdechem dolů.
A posuňte levé chodidlo na levý okraj podložky a nechte spadnout nohy na pravou stranu. Rozpažte ruce. Pohled opět za opačnou stranou, než jsou spadlé nohy na zem podložku. Nádechem se vraťte na střed, rozpleťte nohy. Opět obě dvě chodidla do podložky a s nádechem zvedněte levou nohu vzhůru, zaflexujte chodidlo a opět malinko přitáhněte k sobě. Všimněte si svého nádechu a výdechu. Uvolněte se v ramenou, v hrudníku, uvolněte obličej. Výborné na uvolnění bederní páteře. Poslat výdech do zad. A s dalším výdechem posuňte levý kotník přes pravé stehno a pak můžete přitáhnout pravou nohu k sobě, k hrudníku. Můžete si všimnout protažení jížďových svalů. Zkuste přitáhnout tak, aby vám to bylo příjemné, tak abyste ucítili protažení. Naslouchejte svému tělu. Nikam se netlačte, jenom si všimněte, kam chcete jít. Spusťte nohy dolů a pravé chodidlo na pravý okraj podložky a pak nechte nohy spadnout na levou stranu. Na pohled za pravou paží, opět rozpažíme ruce. A vnímejte vnitřní klid s každým nádechem a výdechem. Dalším nádechem nahoru přitáhněte kolena k hrudníku a panasána, jenom se tak zhoupněte ze strany na stranu. Výborně. Začněte se houpat dopředu a dozadu jako kolébka, až se úplně zhoupnete do sedu, pak přejděte na všechny 4. Srovnejte si ramena, podzápěstí, boky pod koleny, kolena na šířku pánve, roztáhněte prsty co nejvíc od sebe, lokty směrem ven a s nádechem pozice krávy. Pohled dopředu prohněte, s výdechem vyhrbte hlava mezi paže. Nádech, pozice krávy a s výdechem pozice kočky. Vtáhněte pupík k páteři, vyhrbená záda. Nádech, prohněte lopatky mírně k sobě. Výdech, lopatky jdou od sebe. A nechte se pohybovat v rytmu dechu. Nádech, výdech. Ve vlastním tempu. Malinko se zastavte, jenom se tak můžete zavlnit na jednu stranu, na druhou. Zkuste poslouchat svoji intuici, co vám říká, jenom se tak zavlňte. Na pohled na pravé chodidlo, levé. Výborně. A pak hrudník, brada do podložky, sklouzněte do podložky a s nádechem Kobra Bhujangasana. Malinko zvedněte hrudník nahoru, možná plná verze, nechte si malinko pokočené lokty a pak s výdechem pes hlavou dolů. Možná prošlápněte nohy, vystrčit kostrč co nejvíc vzhůru, přitáhnout hrudník k nohám a pak pomalinku posunout ruce až k nohám. Hluboký předklon Uttanasana. Mějte si opačný loket, jenom se tak zhoupněte ze strany na stranu, vyvěste si hlavu. Pak pomalinku posuňte dlaně opět na horní okraj podložky do pozice prkna a s výdechem kolena, hrudník, brada do podložky. Dolehněte na podložky a rozpažte ruce. Opřete si pravou tvář o podložku, pokrčte levou nohu v koleni a pak levá noha za záda. A přitáhněte levou paží blíž k sobě. A prodýchejte. Malinku se vraťte zpátky do lehu, rozpažte ruce a tentokrát otočte hlavu na levou tvář a pokočte pravou nohu v koleni, až ji dáte úplně za sebe. Na pravou ruku dlaň přitáhněte blíž k hrudníku a zvedněte i pravou stranu směrem vzhůru. Nádech, výdech.
Malinko se vraťte zpátky a pozice krokodýla. Spojte si dlaně k sobě, opřete si čelo, spojené dlaně a nohy. Posuňte na šířku podložky, vnitřní strana chodidel do podložky. Hluboký nádech, výdech. Zpátky, otlačte se od podložky a pozice dítěte, balásana. Nechte ruce natažené na horní okraj podložky. Nechte tělo klesnout. Gravitace se postará o zbytek. Nádech a s výdechem posuňte ruce na pravou stranu. Pomalinku posouvejte nejdál, kam to půjde, až ucítíte protažení na levé straně trupu. Na levou ruku můžete dát na pravou pro hlubší protažení. Můžete se malinko zasunout k levé patě. Pomalinku s nádechem na střed. Zastavte se tady na 1-2 nádechy. A s výdechem posuňte se na levou stranu, posuňte ruce co nejvíc nalevo. Pak se zastavte, kde cítíte, že už je to, jak má být. Teď naslouchejte svému tělu. Nechceme jít před žádnou bolest. Pak pomalinku se vraťte na střed. Propleťte pravou ruku pod tělem. Opřete čelo o podložku nebo možná o blok. Opět si všímejte svého nádechu a výdechu. Vraťte ruku zpět a tentokrát levou paži propleťte pod tělem. Opět můžete čelo opřít o podložku nebo nechat malinko ve vzduchu nebo opřít o blok. Cítíte protažení na ší, uvolnění napětí. Vraťte ruku zpět. A s dalším nádechem přejděte na všechny 4 a pak pes hlavou dolů. Dalším nádechem pravá noha vzhůru a pozice holuba. Pravé koleno mezi dlaně. Snížte se dolů. Pak můžete úplně až do lehu, možná nejdřív napřed loktí a pak úplně spojit si dlaně k sobě a dolehnout do podložky. Mějte si, jestli máte boky v jedné linii, můžete si i podložit bloček pod jíždě. Zkuste se co nejvíc uvolnit. Dovolte gravitaci, aby pracovala za vás. Nádechem se pomalinku zvedněte nahoru a zpátky pes hlavou dolů. Tentokrát levá noha vzhůru, koleno mezi dlaně. Položte holeň do podložky a pomalinku s výdechem můžete jít opět až úplně dolů. Uvolněte se, uvolněte ramena, hrudní. Všímejte si svého nádechu a výdechu. Jako by se zastavil čas a vy vnímáte sebe v přítomném okamžiku. Každým výdechem uvolněte napětí kyčlí, stehen, bederní páteře. Dalším nádechem se pomalinku zvedněte nahoru a opět s výdechem pes hlavou dolů. Možná malinko prošlápněte a pak pomalinku posuňte kolena do podložky, pozice dítěte, balásana. Tentokrát si položte paže podél těla, dlaně vzhůru. Přijete si čelo o podložku nebo možná o blok s točenou dekou. Jenom si všimněte, jak se ponořujete do podložky.
jak se s každým dalším výdechem víc a víc uvolňujete a vracíte se zpátky k sobě. Malinku s dalším nádechem se zvedněte nahoru, dosedněte do podložky, přitáhněte si kolena k hrudníku a pak se pomalinku zhoupněte dolů, až úplně do lehu, přitáhněte kolena k hrudníku a jenom se tak pomalinku zhoupněte ze strany na stranu, tak aby vám to bylo příjemné. Položte chodidla do podložky, dalším nádechem zvedněte pravou nohu vzhůru, zaflexujte chodidlo a prodýchejte. Uvolněte se v ramenou a pak pravý kotník přiložte přes levé stehno, přitáhněte levou nohu k sobě, k hrudníku. Posuňte levé chodidlo na levý okraj podložky a nechte nohy spadnout na pravou stranu, rozpažte ruce. Pohled za levou paží. Nádechem nahoru a vyměňte nohy. Tentokrát levá noha vzhůru. Opět zaflexujte chodidlo a malinko přitáhněte k sobě. Levou nohu přes pravé stehno a přitáhněte pravou nohu k sobě. Posuňte pravé chodidlo na pravý okraj podložky a s výdechem nechte nohy spadnout na levou stranu, opět rozpažte. Nádech, výdech. Vrejte se zpátky a přitáhněte kolena k hrudníku, opět se malinko zhoupněte ze strany na stranu. Propněte levou nohu, přitáhněte pravé koleno k hrudníku a možná párkrát prokružte pravým kotníkem na jednu stranu, na druhou. Výdechem ležící twist. Pravá noha pokrčená na levou stranu. Pravá ruka se rozpaží. Na pohled za pravou paží. Malinku s nádechem na střed a vyměňte nohy. Propněte pravou nohu, levou. Opět prokružte kotník na jednu stranu, na druhou a s výdechem rotace na pravou stranu. Opět směřovat pohled za levou paží a hluboký nádech, výdech. Všimněte si, jak se vám uvolní bederní páteř. Malinku s nádechem nahoru, přitáhněte kolena k hrudníku, naposled se zhoupněte malinku ze strany na stranu na pár kroužků, kdy přitáhnete kolena víc k sobě a pak vzdálíte od sebe. A pak pozice Supta Baddha Konasana, pozice blaženosti. Spojte si chodidla k sobě, nechte kolena posunout do stran, paže podél těla. Mějte si jemné otevření pánve. Zavřete si oči a pomalinku přejděte do pozice Shavasana. Úplný leh na zádech, nohy na šířku podložky, nechte chodidla spadnout od sebe. Jděte si polohu, co je vám nejpohodlnější. Vnímejte chodidla v podložce, pocit stability a bezpečí. Vnímejte pocit pevné půdy pod vašima nohama, pocit jistoty a stability. Volněte celé nohy, všimněte si, jak jsou opřené o podložku. Volněte břicho, nechte ho dýchat. Volněte hrudník, ramena a uvolněte obě dvě ruce, paže.
Uvolněte hlavu, všimněte si malou tíhu v podložce, ale i lehkost. Uvolněte si celý obličej, všechny svaly na obličeji. Můžete se tu rozpouštět do podložky. Pokud budete chtít, můžete zůstat tady ležet na podložce nebo se přemístit do postele. A nebo pomalinku začněte hýbat vaším tělem. Přitáhněte si kolena k hrudníku, zhoupněte se ze strany na stranu. A úplně se zvedněte až nahoru do pohodlné sedící pozice. Ještě si nechte zavřené oči na chvilku. A já vám děkuji a přeji vám krásný zbytek večera a dobrou noc.